Cena města Olomouce za rok 2015. Bakalář Jan Kadlec získává cenu města Olomouce v oblasti jiné. Chtěl jsem se stát opět členem vlastivědné společnosti muzejní a řekli mi, že ta sekce vlastně není tak, jestli chci, tak ať ji obnovím. V roce 2001 jsme obnovili sekci s panem doktorem Tichákem, s paní Brixovou, s Danem Bradáčem a dalšími. Jsem se rozhodl, že zkusím zmapovat drobné památky olomouckých předměstí. Tak já jsem vyšel z domu, kde bydlím na Povlu na Slavonín a dva roky jsem jako symbolicky obcházel, protože je to 24 předměstí, vesnice a o každé té obci jsem prostě napsal článek. Jan Kadlec je známý svým působením v Českém rozhlase Olomouc, příspěvky do odborných periodik a je autorem publikací například Olomoucká předměstí a jejich drobné památky nebo Paměť hanácké krajiny. Zjistil jsem, že to úžasné v tom, že každá ta památka má vlastně v sobě ukrytý nějaký příběh. To propojení archiv, literatura, terén a pamětníci mi vytvořilo takovou mozaiku, z které se dá vycházet. Od roku 2005 tady v Českém rozhlase jsme začali natáčet kolem 500 vesnic. Každou vesnici i malou obec i místní část, pokud má svůj vlastní katastr, chci o ní udělat pořad. To všechno vlastně vyplynulo z toho, že jsme obnovili tu historickou Olomouc a to je ale moje taková hlavní náplň práce. Je to společnost založená jako vlastenecký spolek muzejní v roce 1883 a my jsme jakoby následovníci, je to práce zodpovědná a děláme to všichni ve volném čase zdarma. Máme přes 800 členů. V roce 2007 jsme založili občanské sdružení Muzeum Olomoucké pevnosti a získali jsme ten areál korunní pevnostky. Loni jsme tam vystavili amfiteátr, je tam spousta aktivit. Neměli jsme síly na ten obrovský dělostřelecký sklad, tak ten jsme nabídli přírodovědecké fakultě a tam vlastně vznikla pevnost Poznání. Spolupracuji s takovým sdružením Pampedie, zájmové vzdělávání dospělých, takže pro ně dělám takové cykly Poznejte své město, anebo teď Paměť krajiny Haneš. Chtěl bych poděkovat za udělení ceny města Olomouce, vedení města, které ocenilo práci ve vlastivědné společnosti muzejní, v Muzeu Olomoucké pevnosti a také v propagaci olomouckých památek. Cena města Olomouce za rok 2015. Bakalář Jan Kadlec získává cenu města Olomouce v oblasti jiné.